Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u 6. prázdninového replaye od vás, mých diváků. No a máme tady replay na mapě Lakeville a Carnarvon na AX, což je britský osmičkový prémiový těžák. A má recenze na tenhle tank v popisku videa, hledejte. No a hráč Bromr is weak again, jestli to čtu správně všechno, tak mi poslal tady ten svůj replay s Karnem, no a tímto mě těší, že i v Dagodu dokonce se najde někdo, kdo je ochoten mi poslat replay, takže super. No a ukáže nám tady, jak se využívá sklopení děla a vůbec hulldown u tohohle stroje. On si tady najde ještě takové lepší místečko. Vůbec mu nevyčítám, že tady s tím Karnem střílí gold, hlavně proti tomu Defenderovi, vidíte, že i tak to cinká, takže to je absolutně v pohodě za mě. No a využije tady toho skopení děla, té tvrdé věže a toho, že to dělo se chová velmi dobře a má velmi dobré poškození za minutu, byť tady ho ještě tak nějak jako nevyužije naplno. Na druhou stranu každou chvíli má nabito, takže nepřítel jakmile vystřelí s nějakým z těch těžáků, ať už s Defenderem nebo s tou 34, nebo s tím Polákem, tak v podstatě je bez šance nepřítel, aby mohl opětovat palbu, on mu ještě nadal té jestrojice jednu, tady to byla taková, řekněme, zbrklejší rána, ale nedivím se, nechtěl dostat. Tak ještě Poláka dokonce treknul, takže tady se nechal v úvozovkách trefit do věže, ale bylo to za 0 damage, takže tady toho Poláka úplně rozloží na atomy. Ten Defender tam nic nedělá dobře pro Bromera. No a teď už tady je tedy o jeden tank méně, krásně si tady treknul ještě tu jestrojku, má tedy opravit, což je trošku mrzuté. Teď je to taková jakoby patová situace, protože když tam vjede, tak dostane strašně po řepě. Na druhou stranu potřebuje ten jeho tým tady s tím něco dělat. Teď to ještě tak nevypadá, je to jenom 2-3, ale za chvilku jim to město padne a padne jim zle. Naštěstí jeho spoluhráči byli takový jako napůl aktivní, oni tam tak jako vyjeli, nevěli, ale alespoň něco. Ten Emil se zdá, že je takový z nich nejodvážnější. Tady krásně si dodělá tu IS-3 přes tu věž, takže to byla hodně dobrá rána. Tady na tu 34 už to bylo trošku horší, ale nevadí, jede tady, už jede základní municí, není se co divit, ta 34 má ten podvozek bez problému penetrovatelný. No a on tady v podstatě 3k damage, ještě nějakých 400 assist a vrací se. Tady jako je otázka, jestli by to třeba neukepovali, těžko říci, oni zase nemá ten nepřítel tolik rychlých tanků. Otázka samozřejmě, kdo tam ještě je na té bázi, ale řekněme, že Progetto a Scorpion G by se stačili vrátit a pak kdo? 69 je pomalá, možná ten Pershing, možná druhý Scorpion, Bulldog, no samé papírové tanky, takže možná by to i s tím Defenderem, případně s léváčem, někdo, kdo je hodně schopný na hulldown pozici, tak že by to ukepovali, ale já myslím, že Bromr nechtěl jenom bránit, ale že chtěl i si něco nastřílet, jakože tenhle ten stroj je rozhodně v takovémhle matchmakingu osmičkovém velmi schopný to poškození rozdávat a ukáže se to za chviličku. Není to ale zrovna nejrychlejší tank a touhletou bažinou prostě tady projet, trvá mu to. Mezitím podívejte se, co zbylo z jeho týmu, najednou je to tady 6-9, ještě revalorize tady brzo revolverík asi skončí, když má tolik tak málo hápek a navíc tady Bromer svítí, takže se dá předpokládat, že tam někde asi bude ten Bulldog a za chvilku to bude dobrá intuice z jeho strany a je to docela, řekněme, i takový překvapivý krok vzhledem k tomu, kolik má nábojů. Mimochodem zaujalo mě, že má tam 5 héček. Nevím s touhletou rychlopalkou, jestli tak často využije ta héčka, ale asi netřeba mu radit, ví nejlépe, jak ten svůj stroj ovládat. Ale přece jenom nemá ten Cairn AX zrovna moc nábojů, takže je potřeba myslet na každý náboj
a on tam měl pár ran, které řekněme nemusel dát, jenže kolikrát se vám stane, že by ta bitva skončila, nebo že by ta bitva se vyvinula tak, že byste všechny náboje využili. Tak, tady Pershing dostal jednu od Bromera, dostane ještě jednu, nevím, co jako tady upřímně dělá, jestli si myslel, že Karn má nějaké zpomalené nabíjení, to opravdu ne. Tady on nepěkně trefil heatem ten Gandalf, ale heatem jasně, když ukáže něco z podvozku, tak to prostě projde. Tady Škorpion absolutně naivně, takže dobře pro něj. A tady o tom jsem mluvil. Málo nábojů, ale zkusí to tam zkušeně a toho Gandalfa dodělal, což je pro ně rozhodně dobré, protože ten jim to tam spotoval a i když třeba Bromer a jeho tým neviděli ten nepřátelský tým nebo neviděli nepřátelské tanky, tak ty pak mohli vidět je a stačilo, aby třeba ten Pershing se tam nějak inteligentně schoval a mohl je pálit, případně může tam být někde vzadu RHMko a co já vím kdo. Tak, tady Progetto, řekl bych, že to docela nezvládlo, takže to si tady vyjelo jako na pohodičku a zaplatilo za to. Takže 9-11 je to hratelné, Bromer má 4 killy a rozhodně ještě HPček dostatek na to, aby tady provedl nějakou neplechu. Ovšem nábojů už mu, řekněme, lehce ubývá. Tady škoda toho, myslím si, že možná se trošku rozhodoval, jestli střílet to Liberté nebo tu Isunku. Nakonec se rozhodl pro Isunu, pěkně tady šota na to Amixo, to bylo moc pěkné. A tady zase na Tigra 2, absolutně to dělo se neptá, hlavně když máte prostě dobré ruce a dobře prostě míříte, tak to dělo určitě stojí za to. Tady trošičku prováhaná střela, mohl možná toho Škorpiona už předtím pošimrat a vlastně vyřadit to ze hry, místo toho dostal od toho Tigra, takže na škodu. Teď už toho Škorpiona G nešetřil, říkám, já už bych ho trefil předtím. Na druhou stranu, já bych netrefil asi tak polovinu tref, co tady Bromer trefil. Tady se mi zdálo, že na toho Tigra 2, že mířil jako na ohyb toho pancíře, to také třeba nemuselo vyjít. Je tam přece jenom nějaký pak extrémní úhel, ale všechno v pohodě. Tady AMX dokonce střílí už hečkem, takže to už je známka zoufalství. No a vidíte, jak si tady Bromer společně s Léváčem, který je ještě plný, takže jede prostě na pána, tak jak tady to nakonec rozstříleli. Přece jenom soupeř to dost podcenil. To je tak, když soupeř nekouká na to, jaké tanky proti němu prostě stojí. Proč je to tady jde rašovat? Předtím tam nesmyslně najel zase ten Škorpion. To jsou prostě úplně nesmyslné tahy, které ten nepřítel dělá, ale samozřejmě, když to dobře neodehrajete, tak můžete i takovouhle situaci bez problému prodat, takže není to zase automatické. Navíc soupeř jako neskoordinoval ten svůj útok, takže z jedné strany jel, pak jel z druhé strany až po chvíli. To zkrátka nemělo zase tolik šancí na úspěch. No a tady rovnou už prozradím, že ačkoliv Bromer přejede celou mapu okolo dokola, tak toho Pershinga si mu nepodaří zničit, protože ten bude někde ve městě, se tam nějak minou. Tabulka pro Carnarvona AX a Bromera, takže co k tomu dodá tankista hrdina, jasně že ano, kromě toho válečník za 6 kilů, on jich má 8, takže má i Radlivotrsovou medaili, kromě toho má ještě velkou ráži za 6513 poškození, ještě aby také ne. No a ta Halda Expo 2006 základních Expo, to je hodně, hodně, hodně moc pěkné, 8 kilů to tomu samozřejmě také přidalo a podívejte se, jak ten jeho tým byl takový jako zrovna nedobrý, jo. Podívejte se, že nějakých 2, 4, 6, 8, 10 spoluhráčů nenastřílelo ani tisícovku s tier 8 tankem. No, to si zrovna za rámeček nedají, ale měli tady Bromera a
to jim samozřejmě stačilo ještě tam něco Erheimko, samozřejmě nastřílilo to Amixo, nechci to zase brát tak, že by nikdo vůbec nic nenastřílel, ale samozřejmě bez Bromera by těžko vyhrávali tady tuhletu bitvu. Myslím si, že to byla klasická taková ta zkušeně zahraná bitva, nebylo to nějak jakože epic, ale bylo to naprosto prostě s chladnou hlavou zahrané, věděl, co chce dělat, to bylo vidět, najel tam do té bažiny, tam využíval té věže, víceméně trefoval, co potřeboval, trekoval ty nepřátelé, aby mu neujeli, takže pomohl tam to protlačit, okamžitě se pak vracel, vykašlal se na nepřátelský cap, bránil vlastní bázi, bránil ji dobře, pak ve vhodný okamžik zase se otočil, skvělá rána ještě tím blindem na toho Gandalfa. Není opravdu co vytknout, prostě pak mu už došli v podstatě náboje, schválně se koukneme, ano, 42 výstřelů, takže pak už by byl i problém s tím Pershingem možná, jak ho likvidovat a 8 kilů co víc si přát. Myslím si, že to byla parádní bitva a parádní ukázka toho, že Cairn i přes tu svoji malou alfičku, i přes tu svoje malé dělíčko může rozdat nakonec masivní množství poškození a to zdaleka nepřišel o všechna svá hápka. Takže jo, to je všechno, já doufám, že se vám i tenhle ten díl replay od diváku líbil, pokud ano, zanechte like, zazdílejte a tak dále a pokud chcete poslat nějaký replay, tak e-mail na mě je v popisku tohohle videa. Tak jo, všechno, díky, mějte se.